poslala. Nemůžeš tam jen tak jít. Může to být nebezpečné. Jo! Držte se za mnou, poníci! Jo, na to! Opatrně, Pinky! Obyčejná vesnice s obyčejnými pomníky. Chtělo by to asi ještě pár architektonických třešniček. Aspoň nějaké architektonické třešničky. Podle mě je nádherná. Mně se nezdá. A nevoní mi. V úsměvech se vyzná. A tyhle jsou... prostě nesedí. Co úsměvy? Všimněte si těch znamének. Tak jo. Je to divný. Je to možné? Myslím, že zatím bude stát nějaká strašlivá stvůra. Jak tě to napadlo? Protože bitva s tou strašlivou stvůrou by byla super čupr.